Ahoj lidi, opět po dlouhé době jsem zase zpátky a tentokrát tady nejsem sám, je tady se mnou Funík, takže ahoj Funíku. Čau, čau. Tady jsem živej. Takže teďka máme, teďka už máme to sedmý díl Space Engineers a v tomto našem tom dílu mám jakoby, nebo už máme v plánu postavit další loď, což je vlastně Miner. Miner, abychom nemuseli furt těžit ručně, takže bychom mohli těžit normálně prostě v klídku a bez pohody a nelítat jako kokos tam zpět, že máme tak málo prostě toho nákladního prostoru v tom skafandru. A co ještě bych chtěl říct, no nějaký mody jsem samozřejmě přidal, to je jedno, ale dalo mi to trochu měsíc, protože jsem kam čekal na Funíka, než bude mít část počítače, tak... No, dvě části počítače, musel si koupit grafiku a disk, víš co, jako... Ano. Jsem fungoval spousty měsíců na jedna základní vybavení. Samozřejmě čtu komentáře, sice těch komentářů jako normálně moc není, ale furt nic nejlepší než nic. Ale dalo by se říct popravdě, že ty komentáře se začínají jakoby přibývat, jakoby množství, že jsem tam se něco objeví. No tak jsem tam četl komentář, co se týká osvětlení. Jo, dobře, ok. Není prostě vidět na osvětlení, takže... Musím není vidět, co se dělá, tak jsem postavil nějaký světlo. No takže, bychom mohli letět ke mně, já nevím, proč mám takový záseky. Ale to je jedno, tak valíme prostě nahoru, zpátky na naši základnu. Tak, tady máme ten mýho miláčka, tu loď. Krásnou loď. Ano. A teďka je tady trochu tma, já vím, ale co to světlo? Dobře, tak jsem tady postavil základní věže, musíš maják osvětlení, který můžu tady... Může tě asistovat tady, ale. Tady moje muži Funíku, prosím tě, můžeš to zapnout? Jo, to je to F-ko, že? Ano. Yeah. No, a teda je tu světlo. Budíš světlo. Zasnus. No, tak z jiných věcí, co je právě z modu, je tento panel na tlačítka. To je superová věc a to je strašně miluju. Proč jsem zasnul? No, si řekl bych zasnul, ne? Skoro, není to vůbec jedno. Tak. A my budeme potřebovat to všechno svařit, že jo? Takže budeme potřebovat ocelové pláty, motory, velký ocelové trubice a konstrukční součástky. To je pak fitness trenažer. No, to je fakt. Ale dost malej, ne? Tak stačí, že to musím vypoklet ten špeky. Jistě. Takže teď postavím zatím do základní. Doufám, že nám to udrží, protože minule mi to páka spadlo a nevím, proč asi nějaký bug. Tady bude generátor a musíme do něj dát přístup. A projektor, ty bychom dát asi nahoru. Bude to dostatečně vysoko. Ale měl otočit opravdu správně, to je další zásadní věc. Tak. No a teď to budeme se svařit, že jo? Jestli bys měl nějaký věci, které bys mohl potom svařit? Jo. Protože této svářičkou, tou trojkou, to svařím docela brutálně rychle, že jo? No to teda. To ani se má asi nestihni svařit. No, přesně tak. Takže, co všechno budeme počítat? Jsem tady úplně neužitečný. můžeš třeba přinést věci z toho karaboboxu, co mám tam. Můžeš zprávě, že budeme potřebovat počítače, motory, reaktorové komponenty, velké ocelové trubice, kovové mříže, konstrukční součástky, no tak nějak. Velká ocelová mříž, aha. Tak, hop. VVV. Velké trubky a křížky.
Tam nahoře musím dát co? Jo. Jestli máš konstrukční součástky a velké ocelové trubice, tak je tam hoď. Velké... Jo, to si vemu. Velké ocelové trubice bych potřeboval minimálně... No, tak tři myslím, že... No, čtyři bych potřebovat. Velké ocelové trubice a konstrukční součástky. Tak, máme nějaký uran? Tak jo, už tam máme energii, takže si tam hodím blueprint. Moment. Nevím, jestli to vrazil, musím káčko. Musím projektor a technické výkresy. A hodím tam miner MK jedničku. Teďka se nám to trochu laglo, ale to nevadí. Tak, máme tady blueprint a ještě mi ten blueprint musím hodit na správné místo, takže to si nesvařuji. Takže já to musím ještě za to. Takže takhle bude vypadat naše nová loď. Sice teďka vypadá jako duch, ale s tím co uděláme. Hlavně to musím teďka posunout, což bude teďka docela dlouho trvat, než to dám na správné místo. Tak jo, všechno máme nastavený a můžeme jenom svářet. Takže v uniku by v tom byl trochu jakoby pořádek a nějaký systém, tak budeme svářet jakoby patra. Takže budeme jakoby dělat jakoby první patro a potom další patro, takže kde budeme to dělat tak, že budeme prostě svářet jakoby náhodně cikcák, prostě někam naprčit, jo. Takže budeme potřebovat samozřejmě zase nějaký, takže já teda budu pokládat nový části a ty to budeš asi dosvářet, ne? Ale ne, asi jo, jenom si vezmu nějaký tady třeba ocelový plát, víš co. Kde máš ty ocelový pláty, bo ty máš všechny ty? Jo, ty mám všechny já, teda zbytek těch ocelových plátů mám 544. No budem se dokraftit. No budem. Tamhle jsem chvíli svářel tamto. Tak mi přinesem nějaký materiál a zase se vrátím. Tak jo, já jsem zpátky, já jsem si myslel, že vezmeme šrot a... Že jsem si myslel, že nám došly platy, možná nám platy nedošly, tak... Takže jsem jenom, jsem si vzpomněl, že mám nějaký platy ještě v tom builderu, takže jsem něco vzal. Já si tady ještě vezmu nějaký materiály, tu mám něco u sebe. Teda bych tyho celý plát je fakt nemusel být u sebe, asi tak 500. Ten šrot můžu někam dát, ne? Jsem do bedny. Jo. Nechci, abych třeba dal, aby se to vyhrbět další pláty. Vnitřní pláty, já jsem 100, nějaký konstrukční součástky budeme potřebovat. Ježiši, motory možná. No já jsem plný. Vezmu si taky něco. A co mám vzít? Třeba vem nějaký konzumní součástky, vnitřní pláty, počítače, součástky z detektoru. No, detektor ne. Ten neprůstřední skla. No, moc to teda není, ale. No co? Tak, můžu to tady svářit a když tak, kdyby to fakt trvalo moc dlouho, tak to dám do toho, do timelapsu. A bude hotovo, bude prostě postaráno. Thank you.
Tak. Já jsem když chtěl, když už tady vypínám ten generátor, tak tady si dám aspoň tlačítko, to by se hodilo. Button, potřebuji button. Button. Já vím, že to je button. To je nevím, button si svaříme. Je velkou ocelovou trubici tam. Mě řekni, proč button nemá energii. Jo, protože... Jasně, protože nemá energii. To je Benjamin. Káčko. A my chceme... malý reaktor. Nope. Ne, tačky na ten generátor, ale na ten hologram. To bude rozumný. Jo, to bude tlačítka. Takže generátor zapnem, protože... Když jak vypneš generátor, tak nemůžeš používat tlačítka, to je pěkně na prd. Kde je ten projektor? Projektor, my jsme to asi ten projektor jedničku. Takže on off. Super. Poníku, příště stačí na ten to tlačítko. A jaký? Jaký z nich? Jo, tak je tohle jasný. Nyní to není. Jasný. Jo, vidím. Můžeme se svářet. Nemám součástka trise. Jak jste právě mohli vidět, tak se nám tady vyskytla menší chyba. Co jsme svářili tu loď, aby jsme mohli prostě čím máme vrtat, čím těžit, tak jsme přišli na to, že vlastně nemáme materiál, který ještě jsme nikdy netěžili, což je platinum. Mysleli jsme si, že platinum najdeme na této planetě, ale potom, když jsem na konci večera, když jsem šel pomalu spát, jsem se kouknul do mobilu, prostě na tu vikinu a zjistil jsem, že platina se bohužel nevyskytuje na planetách, ale vyskytuje se na měsíci a na asteroidech. Což tím pádem znamená? Znamená to, že musíme jít na měsíc nebo na asteroidy, ale nejlepší východisko bude, že poletíme na měsíc. Máme dvě možnosti. Buď tam poletíme ve skafandrech, nebo se postavíme loď. A mě napadlo, že když vlastně poprvé letíme do vesmíru a poprvé letíme na měsíc, tak to děláme jako za starých časů. Postavíme si prostě normálně jako na férovku raketu. Něco jako Apollo, Falcon 9, Funiku, jaký byly ještě další, nebo co začal všechno na měsíc? No Falcon 9 asi ne, ale Apollo 11 určitě. Jo, jako Apollo, že ty robotické mise, jako hlavní robotické mise a sondy, že jako tam lidi přistály jenom párkrát, že jo. Jasně, no. Takže byli tam bohužel, normálně lidstvo tam jelo na průzkum, aby tak získal achievement, že prostě lidstvo už bylo někdy jinde než na plné planety Zemi. No tak my uděláme to samé, jim že moc asi zkoumat nebudeme, na to není čas. A vlastně ano, budeme zkoumat, budeme se najít platinu. Takže postavíme raketu a poletíme do nebe. Do nebe. Jestli si myslíte, že planetí do nebe, tak se všichni mýlíte, protože tam nahoře není nebe, ale vesmír. Možná, že nebe by se dalo klasifikovat jako jakoby atmosféra a takhle. No. No tam poletíme taky, no. To taky poletíme, no. Tak měsíc je od nás vysvětlálku, bude to fuška. Takže já jsem si pár věcí připravil a mohli bychom to postavit. A dokonce mi nepadlo, že bychom mohli udělat než rampu. Což taky a kde ji uděláme? No, tak napadlo mě, Na plošině tady vedle. Napadlo mě, že uděláme to tady přesně na tady tom oceánu, rybníku, jo. Nebo kaluži, no jak chcete, to záleží, jak to vlastně chcete, že jo. Já si zapnu loot. Takže, samozřejmě loď nám poletí, loď, to se nedá říkat loď. Raketa nám poletí na vodík, na hydrogen, jak jinak, že. Takže nejdřív co potřebujeme udělat, musíme si postavit rampu.
A asi by bylo nejlepší to udělat asi z pevných armorů, nebo já nevím čo. Protože asi bych to postavil z lehkých armorů, tak to si ta rampa bude na jedno použití. Protože by ty trasy to asi ožhavily, já nevím, ale... Na rampu použiju těžké bloky, kde pak máme těžké bloky. No jasně, ale tam je half blok, že jo, těžký. Těžce obrněný blok, to potřebuji. Jo. Takže, kde postavíme lodi, my to všechno postavíme. Jsi skvělý, to by to bylo postavit tamhle, ale... A je to jenom prostě podpalovací rampa, takže... Vníku ty, když tak prosím tě potom svářej. To tady všechno postavím. Budu se snažit, aby to byl kruh. Takže tady je střed. Tím, co tady se setnilo, tak jsme museli ještě pár věcí než natěžit, protože nám došly suroviny, jako třeba kov. Takže máme zase všechno, co potřebujeme a mohli bychom si dostavět ty sloupy, odsud tu raketu jakoby zachytíme, že jo. My jsme mohli postavit, protože jen tak tady jen tak nepostavíme. Co tady postavím? Sloup. Žiofoníku. A... Vezmeme ta trastry. Kde jsou ty trastry? Kam jsem já dal? Tady. Tak, potřebuji velký traster. Správně utočit. Takhle. Super, jeden traster jsme měli. Teďka budu potřeba dát další dva trastry, aby to bylo... Tak nějak souběžně. Což bude sranda. Myslím, že takhle nebude. Myslím, že... A dám další. Počkej, to je 1, 2, 3. Jeden, dva, tři tady. Tak, další sloup. To jsme měli další sloup. Poníku? Ty už mezi tím můžeš svářet. Jo. Poskládám ty motory. Takže jak vlastně to vlastně je, tak jsme se rozhodli udělat vlastně raketu. Tak jako to lidstvo udělal poprvé, když letěl do vesmíru, když dokonce na měsíc. Tak by měl normální raketu a... Fakt jak... Opravdu raketu, teda je raketa. A malá tím pičoviny. Sakra, teď to musím správně otočit. Jsme měli. A já to mám špatně položený. Takže pár už tady máme. Pár těch trastů, super, že bychom mohli něco svářet, bych něco mohl svářet. Tady naházím pár věcí. Jo, tady ty tři trasy bude sranda svařit, no. Takže my to svaříme a objevíme se zpátky.
Takže velký trusty jsme měli a ještě sem dáme ještě malý trusty. Ale abych se mohl dát malý trusty, tak taky se musím ještě předělat. Musím se ještě předělat rozbočky, jak to můžu říkat. Tohle to potřebuji, musím sem předělat. Transportér. Takže jeden trust sem, další sem a SFK. Propojení úplně tak masivně nepotřebuje, ale musí. Jo, ještě tady, tady a tady. Jo, jinak mezi tím jsem teďka právě udělal střih, protože jsme zjistili, že tento thruster byl blbě napojený. Vím, že byl, nevím, teďka se to možná vybavil, ale možná, že byl napojený sem. Nesymetrický. Ano, buď nesymetrický a za další. Nešlo na něj napojit bez nic, takže se to musel znovu posunout a museli jsme to celý zase rozřezat a znovu svařit. Takže, co se nám tady ještě vejde? Takže tady bych... Jak dál? Sem bych dal ještě další dva trusty. Mám to svářit tuhle. Ano, svářej to. Jo. A sem dám další trastry. Jo, to nejsou trastry, to jsou ty vlastně transportery. A sem bych mohl dát traster. Takhle by to mohlo vypadat. To by vlastně naše... důležité... naše jak tomu říct? Jak tomu říkat? Tohleto je vlastně naše pohonná část. Bez ní bychom se nikdy nedostali, takže to jsme všechno svářit, takže... vnitřní plát. Oh, bože. Potřebujeme spoustu vnitřních. Ne, tak to jsem svařit nechtěl, ale to je jedno. Spoustu vnitřních plátů. Takže my se zase vrátíme, my se tímto zase svaříme, takže začneme se zpátky. Právě jsem si vlastně uvědomil, že místo toho, abych to mohl takhle stříhat a všechno dělat za kamerou, tak jsme se rozhodli, že z toho uděláme timelapse a až bude hotová jakoby ta pohoná část, tak se zase ozvem jakoby normálně klasicky a mezi tím jdeme v timelapsu. Takže my to teda hodíme do timelapsu a zatím si to užijte.
We'll be right back.
Co je? Co jsi udělal? Ty měl tady... Co se stalo, ježiš, kurva. Co to, kurva? Ty vole, co se... To, co to? Co to je? To je tak... Co jsi udělal, poníku? Já tě... Ne, jsem... Co jsi poslal? Jak jsem rezal tu sondu, víš co? Tak pak mi zůstal ten... Ten drtič, víš co? Zapnuté, já jsem se nevšiml, teda jsem přišel dát to do toho kontejneru, ty vole. Ty vole. Po trochu menší katastrofě jsme opět zpět. Stala se nám tady totiž menší havárie, která nám zničila snad jako většinu naší základny, kde máme ty nejdůležitější věci, jako montér, rafinéry a tak, baterie a takhle. A o to jsme posledně přišli a já jsem potom musel, samozřejmě máme to všechno, já jsem teďka vlastně tu mapu znovu jakoby načíst zálohu, aby jsme to měli. Ale víc si to pamatuje poník, protože ten to viděl z první osoby, já jsem to viděl trochu z dálky, jak to tam bouchlo. No, ono není vlastně co si pamatovat, protože to bylo rychlý, jsem měl omylem puštěnej drtič, jsem v pozadí poslouchal rádio a jsem to teda neslyšel, jako písničky tam hrály a jsem chtěl dát něco zpátky do kontejneru a jak si jsem si všiml trochu pozdě, no. A tak kontejner explodoval a rozervalo to většinu základny. Jako trochu se fakt divím, že to přežila oxygen generátor a ošetřovna. Já jsem si myslel, že to zničí úplně všechno. No to nebylo úplně v přímém kontaktu, že jo, s tím kontejnerem si vybuch, tak... Ale epicentrum výbuchu bylo ještě blíž v té ošetřovně, ale zmizela i tam velký kontejner, což mi dělá logiku, což ten výbuch fakt divný. No nic, načetl jsem zálohu a opět je zase zpátky, jako by se nic nedělo. Co se dostane k další věci, my video už je docela pěkně dlouhý, a potom bych to potom měl sestříhat tak nějak kloubně, aby to video dávalo nějakých 30 minut, možná 35, ale nejlíp po 30. A já bych to tady, než ještě dalšího řeknu, tak já se zase prohodím do první osoby a v timelapsu jsme zatím postavili část lodi, která vlastně disponuje velkýma trastrama, asi 3. A dole jsou ještě vedle jsou malý trastry, samozřejmě na vodík, abych nezapomněl. Pardon. A jsou tady transportery, ty jsou propojený se všema nádržema. Což teďka vidím, nám tady chybější nějaký trasy, to tady potom domontujem. A udělali jsme hlavně plátování, trochu menší design, jsem si říkal, že takhle to bude docela pěkný. A vnitřek zatím nepokročil, vnitřek bude, mě napadlo, zjistil jsem jeden velký problém. A to je to, že, au, já jsem se trochu hitnul, a doufám, že ne, že jsou za 4% nic bylo, opatrně musí být. Jsou tady trochu docela brutálně velké škvíry, to znamená, že ve vesmíru by nám tady unikal kyslík, no vlastně by teď žádný kyslík nebyl. Aby ty ventily vědí, kde kyslík a kde není. No tak tady prostě uzavřem, tady uděláme prostě zeď a nebude tady přístup jakoby přes transport systém. Takže to bude uzavřený. Jenom u čeho se trochu bojím, co je možná nešťastný, je to, tady ta část, která připadá jakoby se hranuli špičky nebo ty trojúhelníky dotýkaly jenom plocema, jakoby prostě hranama.
takže doufám, že to je čestný nebo není, jinak to musím přidat blok. Což by bylo všechno. Dál přibydou oxygen granátory, které by rozdělali vodík na kyslík, kyslík do lodi a kyslík hovno. Prdlajs, pardon, za to zprostý slovo. Ten vodík. Vodík, aby jsme měli nějaký palivo. Já už nevím. Tak, každopádně, já jsem říkal, video má už docela dost minut. A aby se celá stavba rakety vešla do jednoho videa, tak z toho udělám další díl. Takže, Funíku, kde pak seš? Jsem nahoře na raketě. OK. Co tady svařil nějaký ještě ty. Tak tedy, pro tento díl by to bylo všechno. Postavili jsme část rakety a příště budeme dodělávat další část, jako prostě to hlavní. Prostě budeme se snažit tu raketu v dalším díle dostavět. Každopádně budu rád za každý like, komentář, rád si přečtu, kdyby jste měli nějaké nedostatky, tak zkusím na to nějak reagovat, nějak možná že i dokonce odpovědět. A moc budu rád za ty lajky a hlavně sdílení. A jestli mě ještě máte odběr, tak byste mohli se přihlásit odběr. Takže díky moc a mějte se. Čau. Ahoj.